Tak zkuste odpovědět, ať už ze své zkušenosti, nebo to, co jste vy u toho zjistili, jak funguje věštění, jakékoliv. Na uspokojení mysli. Výborně, na uspokojení mysli, co dál. Dobrý biznis. Co dál? Realita. Co dál? Jak to teda funguje? Na jakém principu? Když je stabilní program mysle, obsah mysle, tak se vlastně dá, dá předpokládat, že čo, no jak karma, příčina následek. Výborně. Jo, je to tak. A když, paradox je, že když... To je úplně nejlepší otázka. Když je mysl vlastně nástrojem samotného vědomí, tak to věštění vůbec nefunguje. Tam nefunguje žádná technika, vůbec nic. Mnozí byste možná mohli vyprávět. Když jste uvnitřnění, tak to opravdu nefunguje. Ono totiž si můžete zkusit jednoduše. Třeba obyčejný pytlíček čaje na tom provázku. Normálně to dokážete, když si ho držíte, tak jenom tam zadáte, že se bude točit a on se roztočí. Pak hned řeknete stop a to zůstane stát. To je úplně jasné. Tak mu řeknete kývej se, houpej se, on se bude houpat. Takže vlastně opravdu, tak jak řekla i vy věštění, ať už jakékoliv, ať už za pomůcek, nebo ten člověk přímo vám věští, jenom takhle, tak je to na základě vašeho nastavení, obsahu mysli, podle těch programů, tak, tak to reaguje a podle toho se předpokládá. A pokud vlastně se nezmění náhledy, pohledy, ztotožňování s těmi programy, no tak se to tím směrem ubírá. Pokud se změní, tak věštění padá. Tak o věštění. Chcete ještě k tomu něco dodat? Marcelka, můžem se spýtat? Ano. Já mám teda takovou zkušenost. Já jsem kdysi dávno ještě na Gimku čítala základy experimentální psychologie od Kafku. Tak, ještě ty staré z Kostelce vydaní. A potom za nějaký čas, keď ma dvakrát nevzali na medicínu, chodila jsem na elektriku, a potom ma raz vzali na, na tu psychologii a já jsem to dodnes neviem pochopit. Mně se tam dělali také věci, že jsem prostě normálně byla veškyňa. Že jsem, neskúšala jsem to, viděla. Jsem přišla druhákom, jsem povedala, že nebudete mať za počtovku, leží chorý, 40 stupňov, červené karované pyžamo. U seba z anatomie som presne vedela, ešte tá docentka nám len povedala, že len sklada tri otázky z anatomie na skúšku a ja už som vedela, že ktoré tri zloží. Hej, že som sa prihlásila na všetky predtermíny, lebo som vedela z logiky. Normálne, desiatá tá autoreza, proste, hej, ako... Takže taky si urobila to medicínu. A tak... Vážne, a tak som urobila, že za rok, dva ročníky, lebo však som vedela, že... Ešte je to podvod vlastne. Ty jsi to vůbec neměla mít, ty jsi to měla. No, jo, je to tak, protože to máš, ale však ty víš, co to je, to máš pro tvoji mysl krásný důkaz, že všechno je vteď. Všechno je vteď. Takže jenom je nahlídnuté vlastně do jiného políčka, do jiného příběhu, do jiných úrovní a už to tam je. Budoucnost není něco, co bude, minulost není něco, co bylo.
Mezi tím není žádný rozdíl. Stejně jak se dá měnit minulost, tak se mění budoucnost. A nebo zůstává. A ona se až potom vlastně promítá díky tady tomu mechanismu, díky vlastně těmto brýlím 6D. Pokud tam není ten pozorovatel, tak to běží jenom vlastně v podvědomí vše. Teď. No a až ten pozorovatel vlastně zaměří pozornost, tak se mu to potom děje jakoby skutečné. Ale je to pořád stejné, to jenom ty brýle 6D vám to předkládá takhle. Není to jak s tím Ježíšem, že ona se musela stát tou psychiatričkou, aby pak mohla říct, že ta bláznivá nějaká, co se chichotá, je blázen, aby se to pak všecko vyvrcholilo tím, že ona sedí tady a vlastně jako vznikl z toho takovej ten skvělej příběh. Tam zase jak ten slepej uviděl a ptali se, že proč to bylo, že? A jedna z těch bylo, že aby se ukázali ty, vlastně na něm ten zázrak, že? Tak není to ono. Takže všechno je teď. No, v podstatě ano. No. Všechno je teď. Ještě něco chcete k tomu věštění? Samozřejmě má to tu své místo. Promysl, je to taková hračka. Promysl, někdy je to takový zázrak, ale to není zázrak, to je úplně normální. Všechno je v teď. To je právě to, že ta lidská mysl bere, že přítomnost je to, co zrovna teď vidí. Ne, to už je dávno minulost. To není, to tak není. No jestli to není naopak, jestli to vědomí třeba neudělá ty zásah v roce 2200 a zpětně poskládá ty panáčky tak, aby to vypadalo jako, že to běží to kontinuálně do budoucna. Přitom už to je teď změněno. To se běžně upravuje. Tak, no, tak, jo. Tak. Podle nastavení myslím, vlastně život to reaguje. Tak, ale že se ten pozorovatel stotožňuje, tak potom vlastně se to mění. Ale že to jakoby neběží jenom dopředu v čase, ale i zpět, jako jsem tím myslel. No samozřejmě, mezi tím není rozdíl. A, ale málo kdo to jakoby si uvědomuje tohle. Stejně jak málo, která mysl dává, že minulost se vlastně mění, ale to je stejně jak budoucnost. Ona pekla, že se vám to jeví, že jste měli nějaké dětství a tak největší klam je, že jsme se narodili. Jenom z pohledu vlastně, jak funguje určitá část v hlavě, že je tam potřeba pro ten projev, tu iluzi toho času, té postoupnosti, tak se to tak je. Jo, to jsem myslel. To teď odlehčím a zeptám se Ivetky, která teď povídala v té době, jestli si vsadila nějakou loterii. To mě napadlo. Ne, ona házela tisícovky. Ne. To se jí neukazovalo, protože to nebylo důležité pro ten příběh s Marcelou. Tam bylo jenom důležité, aby se stala tou psychiatričkou. Ještě máte připomínky?